Barbie Live Show. Ahoj. Jsme rádi, že se i dnes díváte na další díl vašeho oblíbeného pořadu Barbie Live Show. Dneska se společně vypravíme za snem nespočtu malých dívek, holčiček i velkých slečen. Dnešní díl bude totiž celý o koních, ponících a jezdectví. Podíváme se do pony klubu. Tam na nás čeká rozhovor s úžasnou učitelkou jezdectví Eliškou a spousta nádherných koní. Ale než se tam společně podíváme, chci se s vámi podělit o to, jak to mám s koněmi já. Přiznávám se, že koně opravdu miluji. Není nic hezčího než projížďky krásnou přírodou. Říká se, že svět je nejkrásnější z koňského hřbetu a já s tím zcela souhlasím. Koně jsou pro mě opravdickými přáteli. V jejich očích najde každý, kdo se umí dívat, spoustu moudrosti, laskavosti i porozumění. Podívejme se teď na dva koně, kteří mě provází celým mým životem. A tady jsou. Tohle je Sněhurka. Má princeznovské jméno i původ. Je to jezdecký kůň. Spolu jsme se zúčastnili spousty závodů a některé i vyhráli. A téhle kobylce říkáme Karamelka. Je doopravdy sladká a má krásnou karamelovou barvu. Nedávno se stala maminkou a o její hříbátko už pečuje moje sestřička Chelsea. Koně jsou tak krásní. Souhlasíte se mnou? Také je máte tak rádi jako já. A už jste někdy na koni jeli? Nebo jste se na ně byli podívat v nějaké stáji či jízdárně? Pokud ne, vůbec to nevadí. Již za okamžik si všechno spolu s Tomem prohlédneme. Za chvilku jsem zpátky, hned po reklamní pauze. Barbie, rozkošný koník a úžasné doplňky. Nechte se okouzlit a sledujte, jak hříva mění barvu. Chce to ještě víc barevných pramínků. A motýlí sponky pro nejkrásnějšího koně. Barbie a její rozkošný koník z doplňky. S Barbie můžeš být, kým chceš. A jsme zpět. Netrpělivě čekám, až se nám ozve Tom. A už je tady. Ahoj Tome, tak se opět vidíme. Jak se máš? Ahoj Barbie, dneska se vám opravdu úžasně celý den trávím u nádherných koní a s touhle původnou učitelkou jezdectví, která se jmenuje Eliška Dvořáková. Ahoj Eliško. Ahoj Tome, vítám tě v Pony klubu. Děkujeme, že tady můžeme být a můžeš prosím dětem i mě představit, co je Pony klub? Pony klub je jezdecká škola, kde se věnujeme klasickému jezdectví. Jde nám hlavně o to naučit klienty kvalitní základy, takže aby rozuměli tomu, co dělají a věděli, jak mají sedět na koni. Přijímáme klienty od 3 let. Nyní máme nejmladšího klienta 4letého a nejstaršího kolem 50. Eliško, na to se musí připravit každý, kdo by chtěl jezdit na koních. A musí se připravit na to, že potřebuje mnoho trpělivosti, času a chuti do práce. Eliško, kolem koně je i spousta práce. Můžeš nám něco z toho ukázat nebo říct, jak vlastně vypadá den u koní? Samozřejmě, den začíná brzy ráno, kdy koníky nakrmíme, dáme jim něco dobrého, jako je seno a jádro. Následně vyvádíme ven, kde mohou odpočívat, možná se i nabaštit nějaké travičky. My si tento čas můžeme využít k tomu, že koníky vyčistíme, zajezdíme si na nich, užijeme si s nimi hezký čas a večery zase ukládáme ke spánku do boxu do stáje. Eliško, a prozradíme, kdy koním děláte pořádek v jejich příbytcích, takzvaných boxech? Děláme to přes den, když jsou koníci venku, na pastvinách nebo ve výbězích, tak všechny boxíky uklízíme, takzvaně vykydáme. Eliško, práce u koně je neuvěřitelně zajímavá, ale prozraď mi, jak ty sama si se dostala vlastně ke koním. U koní už jsem od malička. Nejzajímavější kapitola asi bude, když jsem pomáhala jako malá na statku, kde jsme jezdili na tažných koních, kteří tahají dříví v lese, a jako malé nám babičky navařily obědy a my jsme to pak rozváželi chlapům na pole, když byli žně. Vím o tobě, že jsi učitelka, učíš na základní škole, ale tady učíš trošku jiné věci než děti v lavici. Můžeš nám říct, co učíš jezdce a co učíš koně? Jezdce učíme nejen kvalitní techniku jezdectví, ale zároveň jak porozumět koni, protože důležité je porozumět tomu, co děláme. A koně učíme, jak vycházet s lidmi tak, aby se cítili bezpečně. Před natáčením jsi říkala, že máš také vlastního koně. Je tady s námi dneska? Ano, můžu ti ho ukázat. Ráda bych ti představila svého koně. To je Klisna, jmenuje se Dona a je to plemene Karačájevský kůň, který je u nás poměrně raritou. Je to mladá klisnička, jsou jí 4 roky a připravuji si ji jako svého osobního jezdeckého koně.
No. Mám na tebe prosbu. Mohla bys nám ukázat nějaké další své oblíbené svěřence a také nám o nich něco říct? Jistě. A můžeme začít tady u Berušky. Beruška je jedna z našich školních koní. Je jí 15 let, je to kříženec Hucula a Apalúzy a je to naše kobylka, která tady provedla už mnoho začínajících jezdců na své cestě. Tome, představuju ti Eponu, je to 10letá klisna, plemene Irský kop a je to koník, na kterém půjdeš jezdit. Eliško, můžeš poradit dětem, kteří také milují koně a třeba by s nimi v budoucnu rádi pracovali, co pro to mohou udělat? Nejdůležitější je se vzdělávat, jelikož je to činnost jako každá jiná a mnoho trpělivosti. Eliško, díky moc za tvůj čas, no a do budoucna ti přeju hodně štěstí, ale nejenom tobě, ale také všem tvým svěřencům. Děkuji, tobě také, Tome. No a já vracím slovo zpátky do studia Barbie. Tome, Eliško, děkujeme vám. Bylo to nádherné. Elišky práce je nádherná, i když je těžká a zodpovědná. A u Elišky platí asi i více než kde jinde, že každý může být kým chce, jen proto musí něco udělat. Eliška si svůj život vysnila už jako malá holka. Věřila si a šla za tím, co chtěla v životě opravdu dělat. A to je důležité. Věřit si. Koně milují nejen lidé, ale také pohádkoví tvůrci. Objevují se v mnoha legendách a pověstech. Všichni známe okřídleného Pegase. Já z mýtických koní nejvíce miluji jednorožce. Jejich třpitivé rohy a především překrásnou duhovou hřívu. Takovou dokonce najdete i u některých koní v mé stáji. Dokonce si myslím, že právě tito koně jsou potomci jednorožců. Protože kde jinde by se tak krásné duhové barvy vzaly? No řekněte. Ale každý kůň je nádherný, ať je jeho barva jakákoliv. Napište mi do zpráv na Facebooku nebo na zeď na mé facebookové stránce, jestli máte s koňmi nějakou zkušenost, nebo mi namalujte třeba vašeho vysněného koně. Může to být i fotka. Nebo zkuste napsat básničku. Prostě cokoliv, co vás ke světu koní napadne. Já a celý tým, který pro vás tento pořad připravuje, se už na to všechno moc těšíme. Pište své komentáře, návrhy nebo otázky, co by vás třeba bavilo a zajímalo. Vaše názory a nápady jsou totiž pro nás to nejdůležitější. A to už je pro dnešek všechno. Loučíme se s Tomem a společně se budeme těšit na další díl naší show. Tak nezapomeňte, klikněte na odebírat náš kanál, ať vám nic neunikne. Ahoj!